Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak změnit velikost titulku na HBO Max. Jako první věc ve vašem prohlížeči přejdeme na stránku HBO Max a přihlásíme se k vašemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni k našemu účtu, v pravém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme možnost nastavení. Jsme přesměrováni do detailu nastavení našeho účtu pro službu HBO Max. Zde sjedeme níž do sekce nastavení titulků. V této sekci následně klikneme na možnost spravovat předvolby. Následně jsme přesměrováni do nastavení titulků. Zde už máme všechny různá nastavení, které s našimi titulky můžeme udělat. Také se zde nachází možnost velikost písma, u které máme na výběr 4 možnosti. Z výchozího nastavení je tato možnost nastavená na střední, takže pokud chcete titulky zvětšit, vyberte možnost velké. Poté, co jsme tuto možnost vybrali, v horní části obrazovky už můžeme vidět příklad toho, jak naše titulky následně budou vypadat. Takže takhle jednoduše si můžete upravit titulky v online televizi HBO Max, tak aby vám vyhovovaly. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.